Já jsem velice ráda přijala nabídku a návrh, abych převzala tu symbolickou štafetu v moderování odpolední části tohoto setkání. A je to role, která je velmi sympatická a příjemná, protože odevzdáváte slovo těm moudrým, neodjímáte většinou slovo, protože v takovémto akademickém prostředí si myslím, že to ani není třeba volat k odpovědnosti řečníka na dodržování časových limitů, tak jak je to zvykem v parlamentních rozpravách a při parlamentních schůzích. Nemusím volat hlasitě order, order, protože vlastně jsme velmi, velmi kvalifikovaným auditoriem a kvalifikovanou společností. Proto mi dovolte, abych rychle zkrátila své úvodní představení se a Jana Rešová z Katedry ústavního práva a rychle uvedla kolegu z Katedry ústavního práva Právnické fakulty doktora Jana Kudrnu a těším se na jeho příspěvek.